Dev Evirdy je konzultantem Královská statistická společnost a Statistický úřad Velké Británie. Podíváme se tedy teď na tu část statistickou ještě trochu víc do hloubky, a to jak z té britské, tak v zápětí za chviličku i z té české perspektivy. Okay, shall we start? Yeah. Good afternoon. I'm going to talk about an early example from the point of view of the Government Statistical Service in the UK of opening up data. This is something, work that we started about 12, 13 years ago. So it's a little bit ahead of its time, I think, at the time, but I'll tell you more about it now. The Government Statistical Service, just for, as a bit of background, consists of the Office for National Statistics, which is the main National Statistics office for the UK, but also statisticians that are based in other government departments. So the whole of the official statistical service is known as the Government Statistical Service, and it's governed by the UK Statistics Authority. And the GSS, I think, has sort of two sort of roles when how it fits into the open data agenda. It is a provider of statistics, but also as a user of statistics in that sort of, arena. Now, as a provider, a statistician's passion is very much that whatever we're doing, the data that we're producing, collecting, should be used and used well. They should sort of inform whether it's policy, other issues. And the GSS in the UK has a history of making data available through various data sources. For example, at Essex University, there's been a historical data archive, and the GSS has always deposited data there for academics to use. We now also provide data in many different forms, whether it's aggregate full data sets for people to analyze themselves, or the headlines for citizens. And also we provide access in a secure environment for academics, where researchers can come in to certain locations, analyze the data, and get results that they can take away, but they can't take away the individual level data themselves, but they can actually access it, do the analysis that they need, and then take the results away. As a user of statistics, I mean, it's a statistician's dream to be able to access every type of data, so the more data that's opened up and we can access, the better. Historically, yeah, we've had to sort of carry out surveys, we've had censuses, but also increasingly we've had to access administrative data to create our statistics, and that's meant we get pressure to reduce the number of surveys we carry out so that we can access more administrative data. Sorry, I didn't move that one forward. But the challenges in that are very much about privacy, data protection, and disclosure control. So we've had to develop methods where we can publish data at a quite small level, but also protect the identity of individuals. That's a key sort of issue, because otherwise, if we don't protect people's identity, they will stop giving you data. And that's something that we have to be very sort of conscious of, particularly as government, I think. People have less concerns about giving data to companies, whether it's a credit card, your loyalty sort of cards, various ways that you give data to people that you're buying in from, things from. But there's a lot of reluctance to give information to government where you don't have to, I think. And if we have any leaks from the statistical service, it can affect our statistical surveys quite badly. So we have to keep up our reputation of confidentiality. In terms of using open data for indicators, the example I mentioned this morning of crime statistics, there are similar ones of in the health sector, where by using data for indicators, you can affect the behavior of those in the administrative system, how they record the phenomena that you're trying to measure. So it could be when you go to an accident emergency department at a hospital, how long are you waiting? How is that recorded? Is it when you've seen the doctor and he's given you treatment? Or is it when you first enter and the first person just registers your name? And or somewhere in between where you have a full triage and you're sort of determined as to what you need, a treatment you need. When it's ticked off that you've been seen by a medical person can change if you're using that as a key indicator. So then finally, the role we have is that we have to
provide very sort of important metadata and statistical advice on what you can and can't do with particular data sets. So those are sort of roles I think we, as official statisticians, have. That's a bit different from those in the commercial sector, I think, that we've heard from before. But in terms of being official government statisticians, those are roles we have to play. Now, I'm going to give you a bit of background about the UK's Neighbourhood Statistics website, which we've developed over the last 14 years now. It was an early example of very extensive use of administrative data. And it's where government recognised the previous government when they came into power in the late 90s. One of their main policy initiatives was to improve poor neighbourhoods, deprived neighbourhoods, and there was a policy for neighbourhood renewal. And when they were looking at people in pockets of deprivation, whether it was poor health, poor education, high crime, they were saying we haven't actually got data at a very local level, so we need better information. So we had this initiative of producing better information at a neighbourhood level by accessing information from the various administrative sources, creating a common geography of very small areas, which is about 250 people, about 150 households, which were building blocks. And at that level, pulling in information from whether it's crime data, whether it was benefits data, tax information, but aggregating it to those small areas, disclosure protecting it so you couldn't identify individuals, and then making it available quite widely. And those departments who couldn't actually give to ONS that information at an individual level, they were given the tools to geo-reference the data, disclosure protect it, so that we at ONS were only getting the aggregated data. And all of that had quite high costs, but the key thing was that the ONS were able to host that service, bringing in data from various sources. And that was the very first time that data could be published freely for the first time at that local level. And before that, even the population census carried out every 10 years. If people wanted a table from that, you would have to pay for it. So every table that was requested for individual areas, there would be a cost to it. So this was quite a revolution. Now, all of that came at quite a high cost. We had to bid to our Treasury, the Financial Ministry, for the cost for that. And part of the business case was that we looked at all of the government policies that use small area data. And we said if those policies could be better targeted, and this was going to cost at the time over 3 years about £70 million, which is, well, at the time it was about €100 million. If there was just less than 0.5% of efficiency saving and better targeting of those resources, you would pay for this within in less than 3 years. So that was part of the business case for persuading our Treasury that there is benefit in making all of this data available. So now this service is online, freely available. So it's been going and increasing in use, about 60,000 visitors a month. And it sort of aims to cater for a range of requirements and abilities. So you can create maps from it. You can look at data over time, which is now built up. And you can also have on the tap sort of area profiles. I'm going to skip some of these to show you actually some pictures, because I know we're short of time. You can simply enter a postcode and get a profile of your area. So this, what this shows is that you can actually look at your area. So my house is in that yellow piece that shaded over there, because I entered my postcode. And the tabs at the top show different types of information that you can get. So that can be, for example, information about the people in the area, about deprivation, health, the local economy, education, housing, crime and safety. So a lot of different types of data sets and a pre-canned story. So somebody who's not may not be a professional statistician, they want some information for that area, they can just put in the postcode and get a profile of the area. And initially, this was intended as a resource to help those working on neighbourhood renewal and regeneration. One of the commonest uses is if you want to move house to another part of the country, you want to know what that neighbourhood may look like, what are the issues there, whether it's, you know, in terms of crime, education and so on. People are using this for that purpose.
So you can, these are just the different domains that you can look at. So in deprivation, I can see where my area sits relative to the rest of the country in terms of overall deprivation, but also in different types of deprivation, whether it's income, employment, health, and so on. And there's seven different domains of deprivation. Separately, if you're a more experienced user and you want to actually put together data sets that you're interested in rather than just get a pre-canned profile, then you can put in the area that you're interested in and then get a wider range of data, which you can also then explore through charts, maps, and tables. You can sort of pick and mix different variables from different data sets and view the data, chart it, map it thematically, and also create your own area. So you can actually sort of select different neighboring areas, create your own area, and then you can save it so that you can come back to it later to see if the situation has changed for that area. And then the way that the website was designed, I've only shown you a few aspects of it, was that we looked at different user groups in their sort of order of priority, whether they were individuals with little knowledge of how to use data, to the other extreme, where they're experts wanting to download data and do things themselves. Adam, who was here earlier in the session, looking at design, this is something he may have been interested in, that we sort of looked at, created personas, different types of people who would have a different interest in how to use the data, almost sort of gave them faces like this to say, at the left-hand side, we've got Nicola, the research officer. Then you've got Michael, who's a regeneration projects manager. Then you've got an data intelligence manager and a concerned citizen at the local area. And how would they want to use this website? And actually go and talk to people in that way. Understand the person, their role in the organization. What are the end goals and experience that they want to have? Define the user scenario they might want to sort of go through. And try to sort of look at how they would interact with the screen to get to what they want to get, and put them into which part of the website are they likely to use. And so very much design it from that user perspective. What do people want to do? Now, I'm not saying it's perfect, but that was very much what was behind it. And then at the bottom of the screen, there are lots of links to where people can go for more help in how to use the data. So there are training modules where you can actually go through the website and learn how to use it in more detail. But also case studies that other people have done, so you can learn from other people's experience. So I think that was the main sort of thing that I was going to talk about in terms of neighborhood statistics. But in terms of otherwise wider sort of key messages, I think as statisticians, we're sort of very well placed to benefit from the open data agenda and to produce more better statistics for everybody. But also to help others to do their jobs better. So that's actually, I think, one of the key things. And I'm always very keen for statisticians, right from the training that they get early stage in their careers, not to just churn out the numbers, but to be statistical advisors, to look at what the user wants to do with the information they're putting out and work with them to come up with appropriate solutions and be the trusted, independent, honest broker, because that is part of our role, to be independent statisticians and not to be impacted by the politics, in a sense. Thank you. Díky moc a pozvu paní Petru Kuncovou, ředitelku odboru informačních služeb Českého statistického úřadu. Děkuju. Já budu mluvit česky, protože to zcela jistě bude rychlejší. Takže je dost těžké mluvit po Devovi, protože práce, kterou odvádějí britští statistici, je obdivovaná vlastně v celé Evropě. My jim tiše závidíme nejenom ta data za čtvrtě, která mají k dispozici, ale i to, že jsou otevření novým myšlenkám a sami vlastně velmi dobře ty své informace komunikují na veřejnost. Já začnu zákonem. Obvykle se zákonem začíná, když se chce říct, že nás něco omezuje nebo že je někde nějaký problém. Já začnu z jiné strany. Nám naopak náš zákon o státní statistické službě ukládá nejenom data sbírat, zpracovávat, ale také poskytovat veřejnosti. Takže my máme velmi dobrou oporu v té naší činnosti, která souvisí potom i s otevřenými daty.
Ale náš zákon nás také v něčem omezuje, a to je ochrana dat. Dev tady o tom mluvil poměrně podrobně, proč nesmíme poskytovat individuální údaje o jednotlivých osobách, o jednotlivých firmách, o důležitosti důvěryhodnosti statistických institucí. A to je ten důvod, proč my například nesplňujeme plně definici otevřených dat, protože tam se říká, že data mají být poskytována v těch prvotních statistických formátech za jednotky, a to my vlastně nikdy dělat nebudeme a nemůžeme. Ještě bych se chtěla zmínit, než přijdu k těm našim otevřeným datům, že to není samozřejmě jediný kanál, kterým informace poskytujeme na veřejnost. Máme poměrně rozsáhlé informační služby, jak v ústředí, tak i na krajských pracovištích, kde jsou kolegové připraveni zodpovídat dotazy, zejména metodického charakteru, právě na to, jak správně data používat, jaká data vůbec pro konkrétní úkol využít, co je možné, co možné není. Máme zhruba 20 000 dotazů poskytnutých v minulém roce, v předchozích letech to bylo dokonce ještě o něco víc. Poskytujeme také informace prostřednictvím naší internetové stránky, což je vlastně ta nejdůležitější cesta, kterou využíváme. A její význam je čím dál tím větší. Tady bych chtěla zmínit, že otevřená data nezačala loni, nezačala předloni, ale my se snažíme už od samého počátku, kdy máme naši webovou stránku, bylo v roce 98, poskytovat data tak, aby se s nimi dalo dál pracovat. Tehdy to bylo hlavně Excel, hlavně Word pro textové soubory, ale zase na druhé straně musíme být dostupní a nesmíme tedy uživatelům dopředu říkat, že musí mít Microsoft Office nainstalovaný. Takže proto k tomu ke všemu přidáváme ta několikrát zmiňovaná v nepříliš dobré souvislosti PDFka, která prostě mají svůj význam a budou ho mít pravděpodobně i do budoucna. Všechno, co máme na webu, tak poskytujeme zdarma, ale za některé služby si necháváme platit. Jde zejména o služby, které děláme takzvaně na zakázku, protože někdy provádíme zpracování na zakázku a to je vlastně extra výstup, který si daňový poplatník předem nezaplatil. To, proč máme všechna data na webu zdarma, je právě to, že už jednou byla zaplacena z veřejných peněz. Open Data. Připojili jsme se k této iniciativě, troufnu si říct, že jako první nebo zcela jistě mezi prvními státními institucemi, a jako první nám bylo uloženo a otevřeli jsme data volební. To bylo vlastně strašně jednoduché, protože my už jsme data pro volby ve formátu, který vyhovuje popisu a definici otevřených dat, měli k dispozici několik let dopředu, protože jsme je poskytovali online médiím v době zpracování voleb. Takže vlastně jsme ty soubory vzali tak, jak ležely, popsali jsme je ve srozumitelné formě a dali jsme je na internet. Takže ten úkol, daný akčním plánem, jsme splnili snadno. Ale přišlo nám, že to je málo a že bychom měli pokračovat dál. Takže jsme se rozhodli, protože zrovna se začaly objevovat zpracovaná data s výsledky sčítání lidu, začít zveřejňovat v rozumném formátu, dále použitelném, i data ze sčítání lidu. Nejdřív jsme to zkusili tak, že jsme prostě vzali tabulky, jednu za vzdělání, jednu za věkovou strukturu, takže jsme měli asi 12 různých datových sad, které jsme dali na internetové stránky a mysleli jsme si, že tak jsme to udělali dobře. A dali jsme to do XML i s popisem, protože to je formát, se kterým je možné snadno pracovat. No a začali se objevovat někteří uživatelé, nebylo jich moc, ale aspoň někteří, kteří nám začali říkat, hele, ale takhle to pro nás není úplně uživatelsky přátelské. My bychom potřebovali jeden soubor, kde budou všechny ukazatele a kde to bude všechno za komplet celou územní strukturu České republiky. Takže jsme vytvořili soubor, který má asi 115 ukazatelů v současné době v hlavičce. V legendě má všechny obce a všechny agregace od obcí nahoru. Ten soubor tam je, sčítání má výhodu, že se nedělá každý rok, takže nám tam teď nějakých 10 let může vydržet. Ale já bych chtěla na tomhle příkladě ukázat, že bychom potřebovali odezvu od uživatelů, protože my pořád se dohadujeme, jaký formát je nejlepší, jaká struktura je nejlepší, s čím se vám bude nejlíp pracovat. A my to nevíme. Takže
Předtím, než bychom chtěli ty data zpřístupňovat ještě ve větším rozsahu a větší rozmanitosti, právě proto, že s tím jsou spojené určité náklady, minimálně personální, tak bychom potřebovali vědět, co je pro vás nejdůležitější, jaké formáty, jaké struktury. Řeknu trošku něco víc, máme speciální stránku věnovanou otevřeným datům. Ta stránka bohužel existuje jenom v češtině, ale po dnešku ji asi přeložíme i do angličtiny. Tady jsou ty volební výsledky, které, jak vidíte, tak už jsou připravené i pro všechny budoucí volby. Takže až teď budou volby do Evropského parlamentu ke konci května, tak tady budou online v průběhu zpracování k dispozici v otevřeném formátu. Tady vidíte ukázku těch dat ze sčítání lidu 2011. Zatím tam máme formátů několik, CSV, DBF, něco máme v Excelu, ale tady je právě ten problém, o kterém jsem mluvila. Další problém, o kterém chci mluvit, je návštěvnost a využívání těchto dat. Tady z toho obrázku, který není asi moc čitelný, to je Google Analytics, návštěvnost stránek s otevřenými daty, vidíte, že tam je v průměru nějakých 70 hitů denně. Porovnám-li to se stránkami úřadu, kde jich je několik desítek tisíc denně, 50 tisíc denně, tak ta návštěvnost otevřených dat je vlastně strašně legrační. A to je ten problém, který nás trápí, že vlastně my něco děláme, věnujeme tomu poměrně dost času, energie, ale děláme to do zdi a nevíme, jaká je odezva, nevíme, kdo to používá, k čemu to používá. My nechceme nikoho v ničem omezovat. My máme tam licenci, ve které říkáme, že je možné použít data zadarmo pro jakékoliv komerční, nekomerční účely, to nás nezajímá. Jenom je potřeba, abyste uvedli, aby byl uveden náš úřad jako zdroj informací. A proto jsme se začali být trošku aktivní v téhle oblasti a začali jsme spolupracovat s Univerzitou Karlovou, dneska už to tady bylo jednou zmíněno, a snažíme se, aby nám, nebo studenti se snaží, aby nám pomohli najít nějaké nápady, co s těmi daty dělat, ukázat je uživatelům, jak lépe propagovat, jak říci, co s nimi dělat a možná taky, co s nimi nedělat. Pokud by tady ale byl kdokoliv z vás ochoten se s námi spojit, říct, co ho trápí, že by nejradši teď chtěl mít všechna data, ze statistiky průmyslu si vymyslím, nebo o energetice, tak samozřejmě budeme to brát v úvahu a budeme rádi, když s námi o tom budete mluvit. Ještě bych stručně zmínila tu licenci. My jsme použili Creative Commons License jako základ, upravili jsme ji na potřeby statistického úřadu, právě v souvislosti s tím, že tam neposkytujeme ty individuální data. A nějak jsme to dali na web. Máme to samozřejmě zkonzultované s našimi právníky, ale tady bych potřebovala, nebo byla bych velmi ráda, kdyby naše vládní instituce vyvinuli v tomto směru nějakou iniciativu a pomohli nám, aby ta licence existovala standardizovaná pro českou státní správu. A to je všechno, co jsem vám chtěla v rychlosti říct. Děkuji.